Čau, vítám vás u dalšího videa. Určitě jste si na našem webu a sociálních sítích všimli příspěvku o soutěži Rok s Megapixelem a dneska si povíme, o čem ta soutěž je. Já jsem si tady pozval Martina, ahoj, který je u nás v Megapixelu lektorem, učí kurzy, komentuje fotky v galerii, vybírá ty nejlepší, který vám potom doporučujeme a také píše články do fotoporadny. No a hlavně má na starosti soutěž Rok s Megapixelem. Můžeš nám, Martine, tu soutěž trochu přiblížit, o čem to je, o co tam jde? Celá soutěž je v podstatě o tom, že celý rok máme připravený jednotlivý měsíční kola, kterých je 12, a každý měsíc se věnujeme nějakému soutěžnímu tématu. Kromě toho, že účastníci soutěže můžou vlastně na to daný téma soutěžit, tak připravujeme kolem toho spoustu dalších aktivit, jako jsou workshopy, besedy, různý předváděcí akce našich partnerů a tak dále. Takže je to vlastně pro ty lidi, kteří se zúčastní, taková fotoprůprava různýma tématama a můžou se vlastně zdokonalovat v tom focení. Přesně tak, v podstatě jeden z těch pilířů té soutěže je vlastně vzdělávání, aby ten fotograf si vyzkoušel třeba i témata, který nikdy nefotil, nebo který mu nejsou blízký, a tím se samozřejmě nějakým způsobem zdokonaloval. Já jsem do soutěže taky přidával pár fotek a teďka jsem si všiml, že přibylo i možnost přidání videa a grafiky. Je to tak, vlastně letos poprvé, zhruba před necelým čtvrt rokem, jsme tu soutěž otevřeli pro videomakery a grafiky, protože i samotná digitální fotografie nějakým způsobem žije, rozrůstá se a stala se vlastně součástí, jak se dneska říká, jakoby multimédia. A protože je to vlastně provázaný, spousta lidí, kteří třeba fotějí, tak i natáčejí videa nebo retušují fotky, takže jsme se rozhodli dát příležitost právě i grafikům, retušérům, ilustrátorům, různým scénáristům, kameramanům, videomakerům, a ty se právě taky můžou zapojit tady do té soutěže. Ten, kdo tu soutěž ještě doposud neznal, jak se může přihlásit nebo jak se může účastnit? Přihlášení do soutěže je strašně jednoduchý. Když si otevřete naše stránky www.megapixel.cz, tak hned v té horní liště vlastně jsou záložky, jedna z nich je galerie. Přes tu galerii se dostanete právě přímo do té soutěže, ale samozřejmě musíte se zaregistrovat. Takže stačí vlastně tu fotku, video nebo grafickou práci jednoduchým způsobem vložit do té galerie a při vkládání zaškrtnout, že se vlastně zúčastňujete tady toho měsíčního kola. A kdo vlastně vybírá ty nejlepší soutěžní příspěvky, jak to funguje? Je to v podstatě tak, že každý měsíc máme na daný téma nějakého garanta, což je člověk, který se tomu danému tématu věnuje. Většinou je to nějaká známější osobnost z řad profesionálních fotografů a ten je vždycky v tom daném měsíci hlavním porotcem, který vlastně vyhodnocuje tu soutěž a vybírá ty nejlepší příspěvky. Dříve to byly jenom fotografie, teď už to jsou vlastně i videa a ty grafické práce. Takže když já se rozhodnu přidat nějakou fotku nebo video nebo už tu grafiku, tak ji nahraju na ten web, zaškrtnu tam, že chci s ní soutěžit. A co teda můžu vyhrát? Jaká má být ta motivace pro mě? V podstatě je to tak, že každý měsíc se vyhodnocuje to daný měsíční soutěžní kolo na určitý téma a výherci, ty nejlepší fotografové nebo grafici nebo videomakeri vyhrajou nějakou drobnou cenu. Zároveň ale dostávají body za pořadí v tom měsíčním kole a na závěr roku se vlastně sečtou ty body a vyhodnotí se nejlepší fotograf, nejlepší grafik a nejlepší videomaker toho daného roku. No a po tom vyhodnocení vlastně dojde k předání cen s tím, že ty ceny jsou v hodnotě zhruba kolem 160 tisíc. Většinou tam jsou za první místa fotoaparáty, ať už to jsou zrcadlovky, bez zrcadlovky, nebo nějaký další ceny, jako tablety pro grafiky a tak dále. Ceny to jsou opravdu hodnotné, takže je o co hrát. Tak neváhejte a zaregistrujte se u nás na webu a těšíme se na vaše příspěvky. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.